Só pra você. Oi, já não tem grana, né? Você tá dando cheque, não? Co bychom potřebovali? Udělat pec. Já už nemám kameny. Já mám krumpáč. Au! Musíme si se chlopucovat, jo? Teď hrajem spolu, proč bychom si nemohli půjčit věci, že jo? Musím si udělat tu. Jak má to jmenuje to? Sevo. Nemám. Más. No, no mám. Tak já jdu nakopat. Já taky, počkej. Tamhle. Vstavání. Ať máme pec. Je, yeah, tady je. Bacha, ať nespadne tedy. My máme. Vy tam máte pejsůcky, já ne. Ne, ne, tápe jenom. Ty taky. Ne, ne. Dobře, to tam nemá dotlačený. Totiž ono, oni přibyli... Nový jak, písničky. Ne, nová, přibyla nová hudba do Minecraftu Pocket Edition od 1 verze 2. To tam je, nebo 1 verze 1. Já jsem myslel, jak si zahraješ s nima s Pavlem. Já bych si s nima zahrál, kdyby to šlo. Ale musím to nejdřív vyřešit. Udělat server. Nastavit jim to. No a kde mám to uhlí? V bedně, uklízen. Aha. Já už vím proč. Potřebuju. Tato? Ano. Koukej. Počkej. Kde jsi? Paní mikrovlnka, vemte si to jídlo, už jsem ho ohřála. Tady, Víte, na co potřebuji uhlí? Na uhláka. Ne. Na to bylo. Tyhle, bacha. Já jsem to nepila. Nechci kopánet to. Já nevím, kde je. Jo, Anetka je někde vevnitř. Já. Pojďte sem se podívat. Ty bolo. Tak, jedna pec. Drž pec. Vyjímám. Dáte mi světlo. Je tam tma. Prosím. Já nemám. Uhuj! Je tam hodně daleko. Je hodně daleko, víš? Já udělám nějaký torče. Já už mám. To tě vás... tam a netě udal? Nedal. Dal. Kam? Tam. To bedny? Ne. Sem, kde jsi bylo. Sem, kde jsi byla. Tam, kde jsi byla, se říká. Tato. Mám všechno. Jo, jo. Já to máš malý sondíce, já ne. Já taky ne. Ty malý sondíce chtěj všechno. Ne, mají tě rádi, chtěj si tulit. Oh. To je právě to, víš. Moje bedna, bedny. Já vám tam ještě, já mám hodně bedny. Je to trošku odbouráme. Koukej, táto. Kde, co, kde jsi? Koukej, tady. Očkej, já tam musím doběhnout. Kam jdete? Byla kravičky. Koukej, máme hodně bednen. Beden. Koukej. No. Pěkný. Nechom. Takhle zatím stačí, jo, dá už to nesta, protože tady někde pak bude zeď třeba, víš. Hm. Kvavička, mavička to! Nezabíjej. Jo, nezabíjej. Proč? Bude potřeba. Nechte jít tu malý kovičku. To je hodná. Ta je hodná. Co je dá to? Takže.
Táto, ty jsi? No tady. Ty jsou moje terče. Terče? No. Terče nemáme, v Minecraftu terče ještě nejsou, pokud nemáš nějaký model. Dominiku? No. Ty jsi mi říkal, jak mi ta terče. Ale máš to? Nemám. Ale jako to? Jako? Ne, tady to odkopej. Co? Tady přede mnou. Jo, tady. Ty čtyři. Ty teď nemůžeš. Já nemám teď krumpáč, nic nesmám. Já ti podám. No, ještě. Tak, dobrý. Dáš mi tevce. No. Jsi táto, kamenovej. Kamenovej? Kamen. Snad kamený. Kamený. Ty nechceš, a? Seber si je. Yes. Za tebou jsou ještě. Půjdeš dozadu tam. Tato, jak se poháče. Kvečka. Jasne. Ty to musíš podržet. Jeste. Ale ty to vyhodíš všechno. Jeste, bo to bylo nějak. Dej mi. Jestli to musím. Ne, to má tato. A jestli, co se odpojuje s tato? Já se neodpojuju. Koho je to svět? Můj. Aha, půj. Počkej. Brní mě noha, počkej. Mě taky. Máš to rád, táto. Jo, mám to rád, no. No, chytej. Tak mi dej zpátky, jo? Já nejím syrový maso. Tak mi to zas dej. Já jím syrový maso. Tu jsi to udělal. Ježiš, co to zase přehodím. Všechno. Ne. Jo. Bude mi blbě. Nebude. Jo, to je prasečí, jo. Tu jsi vytáhl z bedny. Ne, to jsem to. Jo, tu se podívat. To vytáhl z bedny určitě, to je jasný. Jo, to je jasný. Ne, já už jsem to měl. Neměl. Ale jednu jsem si vzal. Vidíš? Jo, au, vidím. Něco si. To je to lepší. Co se stalo? Něco si upeču, já mám hlad. Já taky. Já si upeču masíčko. Čekám, tady je moje. Čekárna je moje. Někdo je lopatku, ne? Chceš? Nechci, abych se neptal. Ha? Tak jo, maso potřebuju něco. Já potřebuju maso nějak. Co tam tak? Udělat. To tam musíš dát nejdřív, nebůž do ní. Takhle musíš dát do pece, pak tam dát dřevo. Tak pardon. Dřevo? No jasně, aby se to upeklo. Jedno. Ne, nebo uhlí. To je jedno, hlavně aby se to peklo. Ale vůbec jsem nemusel dát uhlí. Ne, neboj. Kdo chce masičko? Já ne. Tak já si nechci. Já potřebuji, nechte mi. Co dělat? Tato, máš jedno v bedně. Jo. Mhm. Co jsme nedostali, jsme šípy. Jaký? Ne, nedostali, to jsem sebral ze skeletonu. Doprčit. Já potřebuju udělat kámen. Doprčit. Nepůjč prostě. To není zprostý. Prčice je město, myslím, nebo vesnice. To mi se bylo jídlo. Nikto. Co to bylo? Meneco. Jo, dostal jsem achievement. Já taky. Děkuju. Já taky. Ne, že si udělal prasečí maso, si super. Nebo snědl. Nechte mi to, já si ne, já čekám na jítrečko. Jiný. Tak. Z klávy nebo z toho. No, to chce upít. Něco takového. Jasný maso, jo. Uděláme si někdy psa. Psa si uděláš? Můžeme ho zkusit někdy postavit. Ty bohu, zase noc. No a my nemáme... nechcete náhodou... Ne, nemáme zdi. Tak, a je postaveno. Já tady si udělám postýlku.
Máte už někdo postel? Já jo. Jo, já ty ne. Budeš řešit postel, když je potřeba stavět. Já ne. Tak jo. Ach jo. Já nevím, jakou mám já. Tak se vůbec nekopala, bacha. Nemlad mě. Tak se mi tam pleteš. Že se nehejtujte pořád. A tady jo. Sama pak hrát, to je... Tak, to počíváš kámen a to. A proč ne? Mezi to udělej ty pláň... To, no. Co? Já ti dám kámen. Ahoj. Já upadu. Kameny. Táto. Co je? Teď jsem chtěl si vzít kámen. Vidíte, jak si hejbuj hlavou? Jo, já tady se snažím, aby nás nenapadli a byli jsme v bezpečí přes noc. A mohl se schovat. Udělej dveře dvoje, aspoň. Já? Ne, já. Výbož, já teď klasu. To jsou moje ty... světla. Nemáš. Na autě. Zaparkovaný. Ty jsi mi je sebral. Jedny. Já jsem měla dvě. Já mám tvoje. No, tak je tam dej, kde jsou ty díry, prosím. Jo. Tato. Vyprčit. Au, kde to otevře? Koukej, takhle se to otvívá. Já něco vyrobím. No, tak vyrob okno. Koukejte, tata, koukejte, jak tancuju. Skáču jako plázen, skáču jako plázen. Jau, vyšlo mi kamen. Dominiku, tak. To není kámen. No vidím, že není kámen. Tak já se poradím takhle. Tato. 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 Ty to jsem udělal. Počkej. Víš, jak se dělali ty. A jste tady tam co? To nepotřebujeme teď. 20, to je jenom málo dřeva. Kolik má? Pomoc! Pomocte mi někdo! Nikdo, někdo. Hlídejte si radši dveře a záda. A proč? Proč? Proto já bych se nemusela ptát. Ještě něco. To co děláš? Tak ty mi tam stojíš do. Ale prdlaj. Pomocte mi, já ty. Pomocte mi. Přestaň. Jsem děkuju. Tak, tady. Okna dřevěný. Okna? Aha. Aha, já jsem myslel okna. Z toho. Lokna, zatím jenom dřevěný. To se mi nelíbí. Tato, je teď toho. Kam jsi dal ty druhé dveře? Sem? Nebo třetí? Aha. Šup? Okay. Ach jo. Tak. Tata bude mít tady. Nebude mít tvoje. A proč ne? Já budu chodit jedním, a ne? Co to bylo? Zombie! Bitka. A který dveře? Aiden! Na toho patím teďka. Jo tady, malej. Kde? Jestli nám ho to rozbije, máte meč a já ho nemám u sebe. Jo, sundal jsem ho. No dobrý. Tato! Aiden! Enderman ty, mám meč, tak proč si ho tam nevím? Pojďte, pojďte sem! Mám kamenný. Nemám meč, to jsem dostal. Ej, ty me... On se bloudne dnes nikam vinám. Ale máš meč. Tak proč se mi tady... Tato on se poutá nikam vinám. Jo, mám. Tato on se poutá... Fort, no. Nikam vinám. Dobrý, jak jsem tam nedal tlačítko, že jo? No, dobrý, to je, hele, tam nebudem být. Tady ještě potřebuji. Kosty več! Na vodě. Ve vodě. Na vodě. Dveře. Co? To bylo. Tyle, když se to na... Já se to naučím s tou myšlí.
Ty to budeš chovat. Je to baví docela takhle. Akorát prostě... Tato nebo uděláme pak jako budem kosát, kdy bude přijeden, moje tak budem hrát to dole. Jebíjde na to. A můžem hrát, no. Ale nevím, kdy se sem dostane. Já vám dostu vám maso. Mně, mně. Že máma se sem nechce, máma je strašně líná. Tato. Spáme sedí někde pryč. Tady. Jedno oko, jak vy říkáte. Okno. Tak. Nebo oko. Co, to se tady snažím jediný, já? Co? Zabezpečit, aby nám sem nic nevlezlo. Tak já nemám kamení. Tak to udělám ze dřeva. Jestli nějaký dřevo ještě vůbec je. Hlína. Jenom. Hlína? Ne. No dirt. Pane, to máš něco u sebe. Máš jedno dřevo. Tak mi jeho. Co mi to bereš? To tam je osvíceno, a ne to. Jo, nech to svítit. Jo. Sem pak nepolezou. No, to to pořád to. Já vám chci to tu osvítit. Jak to osvít? A prej nemám písek, a co je tady, Domino? No jo. No jo, no. Tak mi budete někdo hlídat. Na co? Hlídej si sám. Se jo, táto. Hlídej se sám, se říká. Táto, dáš mi to si jedno dřevo? Táto, kde jsi? Co ti je jedno dřevo? Mami, my někdo nám chce hlát spolu. To, na to. Táto. Na lopatu. Tak no. Nechte to tu. Děkuju. A ne, to dej mi to. Jo, mám to. Au. To je zase mládě, jak to. Já vím. Tak to mám za to. Jo. Tak to nebude první, můžeš stále tu kávě, protože já dají stejný tu pak. A ty mu tím potom prosím dej tátu jenom tisícovku a já si říká, že já to zbytek pak uplatím. Co? Stačí 11. Tak no konečně, už mám něco. Už vám dělám to okno. No, kde jsi našel písek? Já jsem ho našel. Je tady hned u baráku, není žádný písek, to je, tak tam dej dřevo nebo něco, ať to hoří. Máte tu... Já tam dám nějaký tyčky. Máte tu to tyčky, sklo. Jo. To je k ničemu. Nebo ty tlačítka, jak se na to všelte. Jo, to můžeš. Ty jsi tak daleko. Nevypadá to zas tak zle na to, že to je krabicovej dům. Ne? Krabicovej. Tak co, Arunko, díka, jdeme. Ještě ne. Jo, to se nám hrál tu. Ne. My jsme si s ním nepohrávali s tátou. Jo, vypejkáš. Dobrý. Ne, to je moje. Ale to není tvoje, to je budou okna. Jo. Dáme tyhle, nebo ještě vyrobíme jiný. Táto. Ty tam už je hodný sklo, tak já si ho vezmu. Ne, to je, to jsem ti udělala já. Hodná. Je, yeah. Teď zmoknem. Ale ne, ne, au. Ten tyhle dvouka. Tak. Ty. Nechceš mi dát to sklo? Mě tady sápe vlastní. Dá tato, máš to bedně, jo? No, dej to do bedně. Sen?
taky. Ty, já tě skočím! A to tam, mám to dát. A? Ježíš, do bedny to dej. Už to je otec? A ne tam, kde je celý. Tady vůbec není to. Už. Zase jsem dal tu torčku. A ne to. Já tam nedávám. Je. Já to hlídám. Kde to chytí pevný? Jo! Ne, já. A ne to. Dej to tam. Ježíš, přestaňte se dohadovat. To je hrozný s váma někdy fakt. Jako kdyby to vadilo. Tak. To je moje mašičko. To patří. To mi to tam seplal. Ty jedna. A? Na mě to potom pouká. Kdo mi to kouká? Knýpl. Jak knýpl? Knýpl. Knýpl. Koukej, já to dělám překážku. Jako já taky budu dělat překážku. Já nedělám žádný překážku. Ne. Ale děláš. Tak by šlo i to, jestli si... Já, mě to říkáš. To je můj chodější než ty. Kde mě vyšší, tak jo. Znova. Taky jo. Vyskočil jsem to? Ne, tři, dva, jedna, ten. Jo. Já tady klikám. Co klikáš? Aj. Bacha. Já. Ty klíbe je ten. Já tě skočím. Nechytí, nechytí. A to vůbec nechytí. Tak jo, já bych to ukončil, ne? Ne. Jo. Ne. Jo. Prosím. Zatím stačí.